Po přestávce pak následoval solový recital Miši Alperina, což je ruský pianista žijící v Norsku. Recital, při němž by samozřejmě nebylo snad možné přeslechnout upadlý špendlík, jak koncentrovaně a se skutečným zaujetím reagovalo publikum, což Miša Alperin potom taky příslušně ocenil. Ne, nemám zkušenosti s piánem. Možná jsem jednou, dvakrát hrál na značku Petrov, ale toto byl můj první solo koncert na Petrov. Ale mnohem důležitější než piano je, jestli máte na piano co sdělit. A atmosféra v publiku. Ano, přesně. Když mluvíme o atmosféře v publiku v koncertní hale, jaké je vaše mínění po vystoupení? Bylo to fantastické, protože to bylo tak tiché, tak koncentrované. Opravdu to bylo něco speciálního, něco atypického pro jazzový festival. Atmosféra jako v kostele. Moc jsem si to užil.